Florbal Ústí uvádí Oxdog Zlatá Čepel 2014. Oxdog Zlatá Čepel 2014. A neb sestřih nejhezčích gólů této sezóny. Partnerem soutěže je Oxdog. Číslo 1. Průnik Tomáše Broma a vyhnání pavouků z horního rohu branky v utkání se Znojmem. Číslo 1. Tomáš Brom. Číslo 2. Rozhrávka Davida Štumera od vlastního brankáře a seběhnutí až k brankovišti s nekompromisním zakončením. Číslo 2. David Štumer. Číslo 3. Únik 3 na 1 a skvělé seběhnutí Ladislava Svobody z druhé vlny v pohárovém utkání s Tatranem. Číslo 3. Ladislav Svoboda. Číslo 4. Špatná rozehrávka Milana Garča, Jiří Horák klička mezi nohy a zakončení backhandem. Číslo 4. Jiří Horák. Číslo 5. Posunutí míčku od mantinelu na střed Jindrovi Grossemu, který trefuje z první. Číslo 5. Jindřich Grosse. Číslo 6. Skvělý ťukec Jakuba Koníka a Jana Filipce, který zakončil do prázdné branky v derby s Litvínovem. Číslo 6. Jan Filipec. Číslo 7. Individuální úprk Jaroslava Bečváře a přesně mířená střela z takřka nulového úhlu. Číslo 7. Jaroslav Bečvář. Číslo 8. Rychlé otočení hry, otočka a přesná střela tahem nad nohu. Číslo 8. David Procházka. Číslo 9. Rozhrávka Milana Stránského přímo na Jakuba Koníka, který si z protihráčů udělal doslova kůželi. Číslo 9. Jakub Koník. Číslo 10. Standardní situace, ze které po výběhu v playoff přesně do víka zakončuje Marek Vojta. Číslo 10. Marek Vojta. Číslo 11. Střílená přihrávka na ústeckého snajpera Hynka Nikoliče ve čtvrtfinálovém utkání. Číslo 11. Hynek Nikolič. Číslo 12. Přesilová hra a přesná střela z první juniora Filipa Kučaby. Číslo 12. Filip Kučaba. Číslo 13. Rychlá rozehrávka a Michal Blac prostřeluje z první vše, co mu stojí v cestě. Číslo 13. Michal Blac. Číslo 14. Skvěle vypíchnutí míčku a srovnávací gól na 4-4 Leoše Nergla ve čtvrtfinálovém klání. číslo 14 Leoš Nergl. Číslo 15. Bonus na závěr. Spektakulární zákrok Milana Stránského v prvním čtvrtfinále. Toto je opravdu brankářská lahůdka. Číslo 15. Milan Stránský. Oxdog Zlatá Čepel 2014. Oxdog Zlatá Čepel 2014. Hlasovat můžete na webových stránkách florbalústí.cz nebo na Facebooku. Hlasovat můžete jednou denně z jedné e-mailové adresy. Vítěz obdrží novou hůl od společnosti Oxdog a z hlasujících vybereme 3, kteří od nás obdrží tričko. Vyhlášení vítěze proběhne na florbalovém plesu 24. května v Malém Březně, na který vás všechny srdečně zveme. Oxdog Zlatá Čepel 2014. Oxdog Zlatá Čepel 2014.